Čus, tady Lorenzo, vítejte u nového unboxingu. Dneska se podíváme na koloběžku Nokayik Furious. Tak jo, jdem si ji rozbalit. Myslím si, že si nemusíme ukazovat nějaký package, prostě je to zabalený v nějaký krabici, to nikoho stejně nezajímá. Všechny nás zajímá, co je vevnitř. Nokayik je super značka a jdem se podívat na to, jak vypadá tahle Furiosa. Mají to pěkně zabalený. Tohle mě vždycky překvapí, když to mají takhle hezky zazipkovaný k sobě, vytáhnete to a nemusíte nic řešit, že je to prostě na dvě části, vytáhnete jednu část, pohodička. Tak jo, máme tady ještě takhle imbus 13 klíč, nemáme teda k tomu žádný návod. Samozřejmě se nebojte, my vám k tomu návod dáme, takže sestavíte to úplně jednoduše. Jdem se podívat na tu koloběžku. Krabici nepotřebujeme, jdem si to rozbalit. Pěkný tady taková samolepka. No, jdem se na to podívat. Vezmeme si prvně řadla, řídítka jsou ocelový, mají takový menší Y tvar, tady takový spěry, za mě řídítka jakoby moc pěkný, nemůžu jim úplně nějak nic vytknout. Tady má hezkou samolepku, takhle Nokayik, taková reflexní, gripy jsou fajn. Ty jsou takový pohodlňoučký, jsou širší, s takovýma normálníma plastovými koncovkama Nokayik. Mají tam hezký design na tom, NK, naprosto super. Řídítka mají zářez, jsou tedy na IHC kompresní systém. Dvojitý klemp na 6kový imbus, 8kový šroub M8, takže se to nebude strhávat tak rychle. Protože občas kluci zabejčej a tady to uprostřed praskne, když je to vlastně na M6 na 5kový imbus. Tak jo, tohle by bylo asi takhle všechno k těm řídítkům a koukneme na spodek koloběžky. Co mě nejvíc zaujalo, je tady ten Hectorův cover na album. Ne, samozřejmě si dělá srandu, je tady taková zmije dokola v tom neochromovém kolečku, moc pěkný, a je to 110×24 na šířku, takže klasický průměr. Vidlice taková, jo, za mě jednoduchá, hezká, na IHC kompresní systém, jak jsem říkal. Desku máme dvoudílnou, tady to vidíte, takhle svár. Za mě deska krásná, jednoduchá, ze spodu moc hezký design, Nokayik, takovýhle stříbrnej, úplná pohodička. Potom tady máte takovýhle design hezký Furious, vlastně typ téhle koloběžky. Potom, co jsem ještě zapomněl zmínit, headset máte vlastně integrovaný, průmyslový ložiska, takže se to bude točit, což se dává vlastně už na každou koloběžku průmyslový ložiska. Potom tu tady máte klasický flex fender na dvoušroubovku na 5 imbus. Jdem to sestavit, tu koloběžku. Vlastně tady ten střed toho, jak udělali ten grip tape, to se teďka dělá prostě takový signature. OK, půjdeme si koloběžku změřit, jaké má rozměry. Deska má 125 mm na šířku. Teďka délku dáme, délka desky je 500 mm. Taková klasička do parku, parková deska. Teďka zkusíme Footspace. Kolik má? Footspace má 350 mm. A jdeme na řídítka. Šířka řídítek, to máme 560 mm na šířku, jak jsem říkal. A teďka si změříme
délku řidítek. Délka řidítek je 655 mm. A teďka ještě změříme délku celkovou délku, která má 895 mm. Tohle jsou veškeré parametry. Samozřejmě pro další parametry téhle koloběžky se podívejte k nám na e-shop a jdeme si ji zvážit. Tak jo, zapneme si to tady. Uvidíme, jestli najdeme hnedka z první střed téhle koloběžky. Wow, hnedka jsme to našli. Naše váha to vypočítává 3675 gramů, což je hezký na koloběžku, která je parková a má ocelové řidítka. A zkusíme headset. Wow, točí se to moc pěkně. Jak jsem říkal, průmyslový ložiska, není problém s tím, aby se to točilo. Takže jo, tohle bylo všechno. Tak jo, tohle by bylo takhle všechno. Přeju vám ještě jednou krásný nový rok a tohle je první unboxing na nový rok, takže sdílejte, lajkujte, odebírejte, znáte to. Samozřejmě, jak se vám budou videa líbit. Tak jo, mějte se krásně. Čus.